Ahoj, vítám vás u třetího videa Klíčů k odemykání Božího království ve vašem životě. Já jsem David, jsem pastorem pochodně Praha a dnešní téma bude souviset s odemykáním Božích záměrů pro náš život. A téma, který nás dneska čeká, je proroctví. Věřím, že proroctví je klíčem k odemčení porozumění Božích záměrů s naším životem. V mnoha společenstvích se proroctví stává kontroverzním tématem a můžeme ustřelit buď na jednu nebo na druhou stranu. Já jsem ale přesvědčený o tom, že proroctví je tématem, který je dodnes živý a který dodnes ukazuje na Ježíše a mění životy. Starozákonní proroci, když prorokovali, tak ukazovali na to, že jednou přijde král, který napraví naše životy. A skutečně přišel Ježíš. I dnes proroctví ukazují na Ježíše. Věřím, že já jsem tam, kde jsem, právě i díky proroctví, který jsem slyšel o sobě a o své službě. Že člověk s vírou prohlásil boží budoucnost nad mým životem, já jsem to s vírou přijal a tak jsem přijal proroctví, který věřím, že je od Boha. Věřím, že jako Ježíšovi následovníci jsme taky voláni k tomu, aby jsme se stávali prorockým lidem, a Apoštol Pavel píše v 1. Korinském, následujte lásku, horlete po duchovních darech, nejvíce však, abyste prorokovali. Ten, kdo prorokuje, mluví k lidem, aby je posílil, povzbudil a potěšil. Nám byla svěřena úžasná moc slova, moc uzdravit a moc ublížit. Věřím, že slova mají tuhle velkou moc a mé přání je, ať naše slova Ukazují na Ježíše, ať ukazují na jeho lásku. Ať vnáší světlo do temných situací, ať přináší naději zoufalým lidem. Ať ukážou evangelium tam, kde jsou samé špatné zprávy. Budujme se Božím slovem a prohlašujme Boží budoucnost nad našimi životy. Protože Božím slovem můžeme promluvit do temnoty a vnést tam světlo. Můžeme promluvit do situací a prohlásit Boží vládu nad nimi. Můžeme promluvit do okolností. A vidět, jak zapadají do božích záměrů. A poštol Petr ve druhém dopise píše, že proroctví se můžou stát lampou zářící v temnotách. Proroctví je totiž prohlášením víry nad životem a nebo nad situací. Říkáme, bože, já nevím, co se děje, já tomu nerozumím, ale vyhlašuju, že ty se pánem i nad týhle situací. Vyhlašuji, že věřím, že ty to s náma myslíš dobře. Vyznávám, že budoucnost patří do tvých rukou a ne do okolností anebo situací, ve kterých se nacházíme. Tady tím způsobem může proroctví vnášet světlo do temných situací. Může ukázat boží dobrotu a může budovat lidi kolem nás. Proroctví odemyká boží záměry s našimi životy a směřuje nás na Ježíše. A tak jsou v tom dva aspekty. Je v tom víra proroka. Když říkám proroctví, tak věřím, že to, co prohlašuju, je Boží slovo, které jsem přijal od Ducha Svatého. A jako příjemce proroctví, zase věřím tomu, že to, co je mi zvěstováno, přijímám od Boha. Není to lidský slovo, ale je to slovo Boží. A tak proroctví se nám může stát tou zářící lampou do temnoty. Promluvejme Boží budoucnost do našich životů, promluvejme Boží vládu do situací, kterým čelíme a promluvejme naději tam, kde je bez naděje. Tak můžeme odemknout Boží záměry nad našima životama.